Přeji vám krásné sobotní ráno. Dneska jsem se vydal na úplně nové místo, tady nedaleko Břizolub, takže jsem si tady našel na mapách CZ tuhle krásku. Vám, že to ukazuju. Je to studna a vypadá to velice pěkně. Je to prostě tady v krajině, tady na nějaké louce a je to tady úplně krásně postavené. Takže pěkná minimalistická fotka. A dívejte se na ten mrak zatím, to je úplně, úplně úžasné. Takže teď jsem tady dělal nějaké fotky minimalistické tady s tou studnou. Takže nebudeme si zdržovat a pojďme se rychle na to podívat. Já mám tady připravenou první kompozici, což si myslím, že by mohlo vypadat velice zajímavě, protože nejdůležitější je tady ten mrak. Vidíte, že mám nasazený širokouhlý objektiv, mám to zazumované na 17 mm, tedy zazumované, mám to prostě daný tam úplně ten nejširší možný objektiv, který mám. Takže jsem to nechal na těch 17 mm. No a co jsem hlavně udělal, tak je to, že jsem šel hodně, hodně nízko, protože si myslím, že je to velice důležité, jelikož chci být trošku, chci se odlišovat od těch ostatních lidí, kteří by sem přišli. Samozřejmě by se postavili tady na to místo možná tak, jak stojím já a vyfotili by to z úrovně očí a nebylo by to takové zajímavé. Takže proto jsem šel hodně nízko. A taky, co jsem udělal, tak jsem to vyfotil jak na šířku, tak na výšku, takže můžu si potom doma vybírat, jelikož tahle minimalistická fotka může být, nebo nechci říct minimalistická, ale tahle fotka může být focená jak tak, tak i tak. Takže když jsem šel na šířku, tak jsem tam dal více té oblohy, a myslím si, že to vypadá velice pěkně. Teďkom jenom jsem šel, že jsem tu studnu dal buď na levou stranu do prostředka nebo na pravou stranu. Všechno to zpracuju, ukážu vám i všechny ty tři fotografie a napište mi do komentáře, která se vám víc líbí, jestli je lepší tu fotografii dát na tu třetinu, tam jak normálně, nebo jak se doporučuje dávat, anebo do prostředka, tak aby takhle tímhle docílíme, že ten hlavní objekt bude vlastně takový dominantní. Ale samozřejmě se říká, že tomu oku více lahodí, když ten objekt je více napravo nebo nalevo a je tam více prostoru, potom hlavně u té minimalistické fotky více prostoru na té jedné straně. No ale já jsem si teď tady nachystal tady tu kompozici, kde vlastně ji mám na výšku a snažím se vlastně využít i tady ten i tady tu louku, tu travinu, která tady je, tak aby mi to pěkně vedlo přímo k té studni. Nic jsem nevymýšlel. Je to, jako udělal jsem samozřejmě focus taking, když jsem zaostřil na tu studnu, potom jsem zaostřil někde sem, tady a úplně někde blízko. A nic, jakože je to, myslím si, že velice jednoduchá fotka. S tím, že chci, aby mi to pěkně... aby to bylo pěkně ostré od popředí až po pozadí, hlavně tady na tu výšku, když jsem to fotil na šířku, tak to není tak důležité, protože ten fotoaparát jsem musel hodit trošku navrch. Teďkom ten fotoaparát mám sklopený, tam jsem to musel hodit trošku navrch, abych tam měl přesně to, co potřebuji. Teďkom tady bude, jak se na to dívám, tak tam bude za chvilku vycházet sluníčko, nevím, jak dlouho bude, a pěkně mi to osvítí z boku. Uvidím, jak to bude vypadat. Pokud to bude vypadat dobře, tak to hnedka vyfotím, protože to bude super, ale na druhou stranu ta obloha vzadu už nebude tak zajímavá. Když jsem to fotil na šířku, tu studnu, tak ta obloha vzadu, nebo ty mraky vzadu, byly hodně, hodně rozšířené a bylo tam toho více. Tady teď, když to fotím na tu výšku, tak si myslím, že ta obloha není úplně tak zajímavá, jako když jsem to fotil na tu šířku. Takže ono zase,
Tady, když to fotíme na výšku, tak máme zajímavé popředí, máme to docela pěkné, ale když jsem to fotil na tu šířku, tak zase ta obloha byla zajímavá a dodává té fotce docela takovou pěknou dramatičnost a takový zájem, nebo větší, jako lepší, za mě lepší pohled. No, nebudeme se zdržovat, já teď počkám na to sluníčko, jestli mi to pěkně osvítí, a pokud, no, mám jiný nápad, ale to je jedno, tak pokud ta fotka vyšla, tak si na ní můžeme podívat právě teď. Takže teď jsem využil, tady zase fotím tu samou fotografii jako před chvilkou, ale využil jsem sluníčka, takže jsem se dostal víc doprava. A sluníčko mě vysvítlo tam vlevo. A snažím se ho dostat tak, abych měl slunce vlevo a tady tu studnu, abych měl vpravo, aby to tak nějakým způsobem pěkně, jak bych to řekl, no, aby to bylo pěkně zarámované. Takže budu mít pěkně silný subjekt vlevo, to sluníčko, a silný subjekt vpravo. A pěkně mi to osvítí těma paprskama. Ono to tam moc nebylo, ale já si to trošku pomůžu o tom v editaci. Pardon, si pomůžu o tom v editaci, protože mám takový nástroj, který to umí a kterým si vlastně pomůžu. Tady jenom mi tam přišel mrak přes to sluníčko, takže ty paprsky nebyly tak silné, ale trošku si pomůžeme a bude to vypadat dobře. Takže tady si zase hraju s tím, s tou kompozicí, tady s tím, s tou studnou, tak, aby to vypadalo zajímavě. Když vidím v nějakékoliv fotce nějaký objekt, který tam dal člověk, který vytvořil člověk, který udělal člověk, tak to vždycky táhne oči. A myslím si, že tady v přírodě oni jsou některé ty vlastně stavby nebo to, co vytvoří člověk a dá do přírody, tak někdy to vypadá velice pěkně a myslím si, že tady tahle studna je jednou z těch zajímavých staveb, které té přírodě stojí a které stojí za to vyfotit. Takže já myslím, že já tady nejsem dneska naposledy a že tady přijedu potom někdy na jaře, až tady bude na té louce docela zajímavé nějaké květana nebo podobně.
Takže toto byla velice jednoduchá fotka. Myslím si, že nic zajímavého, jenom co jsem udělal, tak jsem udělal expoziční bracketing, nedělal jsem focus stacking, ale udělal jsem expoziční bracketing. Já se teď dívám na to sluníčko, jak vychází, takže teď mi to tam pěkně začíná vycházet z té strany, z té levé strany. A začínají i ty paprsky. Teď jsem se podíval přímo do toho slunka a vůbec nic nevidím. Pardon. Takže no, to se nedělá. Ale myslím si, že to je pěkné. Je to prostě problém jenom v tom, že tam je docela teď mraky, takže ono si to sluníčko vždycky vyjde jenom na pár vteřin a pak zase zajde, takže to není úplně ideální. No, nebudeme si zdržovat a pojďme se podívat na tuhle kompozici. Pojďme se podívat na tu fotku hlavně. Takže pojďme na to. Takže mám tady připravenou další kompozici, myslím si, že tohle bude taky velice zajímavé. Už vzhledem tomu, že mi tady po pravé straně svítí sluníčko a pěkně mi to z boku tady svítí na tu scénu, kterou já tady teď fotím. S tečkom myslím si, že je to super, protože už jsem nečekal, že budu fotit znovu tu studnu, ale trošku jsem si tady pošel a viděl jsem tady úplně skvělou kompozici. Mám tady před sebou, když se na to podíváme, tak mám tady před sebou jeden takový strom, který samozřejmě ještě spinká, je těsně před, no, to počasí na jaro už je, ale ten stromek ještě spinká. A vidíte, že mám za ním trošku menší stromek, který jsem dostal mezi nějaké větve. Snažil jsem se, aby jsme to separovali, aby to tam něčím se nedotýkalo, aby to bylo pěkně separované. A potom po pravé straně jako třetí objekt tam mám právě tu studnu, která vypadá velice, velice zajímavě. A teďko můžete vidět, jak pěkně svítí z toho boku, takže mi to osvícuje z boku pěkně, jak ty stromy, tak i tu studnu. A mám tady vlastně i tu louku, tady mám pěkně osvícenou, takže to vypadá super, krása. Ty barvy jsou úplně skvělé, takže je to takové na oranžovělé, na žloutlé, takové super. No a snažil jsem se to vlastně dostat tak, aby mi to šlo lehce z levé strany do pravé. Nechtěl jsem tam dělat nějaké moc velké mezery, chtěl jsem, aby to bylo trošku tím předním stromem zarámované. Takže si myslím, že by to mohlo vypadat zajímavě. Tady vidíte, že jsem se snažil to separovat. Trošku zavazí, ale snažil jsem se to separovat tak, abych to dostal, aby tenhle strom měl vlastně pod této větví a potom dále, aby mi tady ještě se dostala ta studna. Snažil jsem se to udělat tak, abych tu studnu měl ještě tady pod tímhle stromem, ale to už nešlo, protože to už jsem musel jít víc doleva a tady ta větev už mi zasahovala, nebo tady, no už tady nebyla taková mezera a tady tohle už mi tady nějak zasahovalo, tady ten keř, co tady je pod tímhle stromem, tak už mi zasahoval tady do toho stromu, ale chce do té studny, takže jsem musel použít tady tuhle kompozici, že jsem to trošku musel dát ale více od sebe. Ale i tak si myslím, že to vypadá velice zajímavě, že ten strom, tady ten přední, je taky pěkně takový rozvětvený a že vlastně on je víc položený na tu levou stranu a ta pravá strana je taková volnější, aby se tam vlezl vlastně tenhle stromek
a potom i tady ta studna vzadu. Co mě tam jako docela vadí a možná to budu snažit se odstranit v té editaci, tak tady vlastně na tom horizontu, za tím horizontem, tak tam jsou další stromy, tam je další les a není to úplně perfektní. Já bych byl rád, kdyby tam byla jenom ta louka. Ale už jsem jsem nemohl, protože už bych tady měl moc velkou mezeru mezi tímhle stromem a tímhle stromem a nebylo by to úplně perfektní, tak jak bych si to představoval. Takže proto jsem to tak nechal a potom v editaci buď se to budu snažit odstranit, anebo to tam prostě nějakým způsobem upravím tak, aby to nebylo tak zřetelné, protože ta šedá nebo ta černá barva trošku ruší. No, já doufám, že ta fotka vyšla a pokud ano, tak se na ní můžeme podívat právě teď. Takové bylo dnešní focení. Dneska jsem se tady zabýval tady focením toho, no, té studny, která tady je velice krásně postavená v krajině. A musím říct, že to tady vypadá velice, velice pěkně. Takže určitě tady nejsem naposledy a myslím si, že můžu být potom jedině spokojený, když sem přijedu příště a bude tady na jaře a bude tady pěkně, budou tady nějaké kytičky na té louce a ty stromy budou pěkně, jak bych to řekl, no, pěkně pokryté listím a budou krásně barevné a bude to tady vypadat úžasně. Ještě když mi vyjde obloha a podmínky a všechno a bude mi krásně svítit sluníčko, tak co si člověk může jenom přát. Takže já jsem dneska to pojal hlavně, abych se sem podíval. Udělal jsem si myslím docela tři dobré, pěkné, zajímavé fotky, ale zase na druhou stranu určitě to bude lepší, když tady přijedu v nějakých lepších podmínkách, kdy ta příroda už nebude spát, ale už bude pěkně bujet a bude ukazovat krásné barvy, hlavně ty jarní a tak dále. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Určitě mi dejte palec nahoru, napište mi do komentáře, sdílejte toto video, ať si to dostane co největším okruhu diváků. No ale pro dnešek už se s vámi musím rozloučit a mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit příští týden. Čau!